Takže přátelé, jediné, co nás je schopné zachránit, tak je samozřejmě Miroslav Kalousek. Tak se podívat na to, co pak řekl v tom rozhovoru a věřím tomu, že to určitě bude hmatatelný a pochopitelný. Jdeme na to. Bývalý ministr financí a zakladatel strany TOP 09, kterou nyní opustil pan Miroslav Kalousek. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji, že jste přišel k nám na rozhovor. Pane Kalousku, jak moc pro vás bylo těžké odejít ze strany, kterou jste zakládal, vaše dítě? Ptám se spíš na ty pocity. Tak to víte, že to trochu bolí, jako každý rozchod s něčím, čemu jste dala kus života, ale já už jsem to pokládal za fér. Prostě naše stanoviska ve věcech, které jsou pro mě velmi důležité, se do té míry lišila, že mně přišlo fér, aby ta strana s tím nebyla spojována, já jsem nebyl spojována s jejími. Já jsem jim popřál, poděkoval za spolupráci, popřál všechno nejlepší do dalších let a prostě mám jiné názory. Asi všichni vidí, kdo sledují nějaké vaše výroky, jak moc dlouho ve vás tohle rozhodnutí zrálo, by mě zajímalo. A ještě nepřemýšlel jste třeba o tom, že byste si tu stranu znovu převzal, že byste znova kandidoval na předsedu TOP 09? Jo, já to než to pustím, tak bych jenom rád ještě zmínil, že nevím, jak to vnímají lidi, kteří jsou starší než já, ale tohle za mě je takovej pomyslený konec topky, protože Markéta sice je jako velice schopný člověk, který má podle mě zbytečně arrogantní rétoriku a kvůli tomu tak ta strana strašně jako trpí, tak nevěřím tomu, že by dokázala tu stranu utáhnout. A topka je pověstná tím, že z ní vlastně postupně odešli úplně všichni ty zajímaví lidi, právě jako kromě MPA, jo. A teďko, co ta strana chce vlastně jako reprezentovat? A já mám osobně na tohle docela vyhraněný názor, kde já jsem před 3 rokama říkal, že topka nakonec skončí, takže se sfúzuje s ODSkou. A já mám z toho dotečka úplně ten stejný pocit. Jo, že ta strana jako taková, tak podle mě nereprezentuje vlastně už to, co reprezentovat měla původně. A ta je taková ta pomyslná ekonomická pravice. Jo. Dominik Feri bude táhnout. Jo, jakože by Feri se vrátil z vězení a šel do vedení topky, jo. OK? Třeba jo? Ne, nepřemýšlel. Prostě třeba. Ty jejich stanoviska se nějak vyvíjely, jsou demokraticky. Nikdo je neznásilňoval. Oni prostě se tímhle způsobem posunuli na politické scéně. Na to má každá strana právo. Neměl jsem pocit, že bych jako se tam chtěl vracet a zase to někam jinam táhnout, než si vlastně ta většina přeje, protože ta stanoviska byla přijímána většinovým hlasováním, proti tomu nelze protestovat. No a prostě říkám, mám tam spoustu přátel, je tam spousta témat, kde jim fandím, ale prostě to, co je pro mě skutečně důležité, tak to já vidím naprosto jinak než oni. A přijde mi tedy fér, že půjdeme snad vedle sebe, ale ona je už spolu. No. Je Markéta Pekarová Adamová špatná předsedkyně? Nebo, protože vy jste jí kritizoval poměrně často. To bych si nijak netrou říct a přijde mi jako skutečně nefér, abychom teď rozebírali tu stranu, ze které já jsem vystoupil. Já ji založil, já jsem jí i předsedal. To se prostě nedělá. Oni dělají politiku, které věří. Je to jejich svaté právo. Já, protože mám na některé věci výrazně jiné názory, tak jsem se z toho vystoupil, ale určitě nebudu trávit tím, abych tu stranu rozebíral, kritizoval po studiích. Někteří bývalí předsedové to možná dělají, já to dělat nebudu. Opustil jste? Jako nás by teda primárně zajímaly ty konkrétní věci, které Mírovi vadí. Jo, jako tak typneme si, co může Mírovi všechno jako vadit. Taková ta víc prozelená, víc liberální politika v nějaký teorii a ještě rozpočet. No jasně. Že de facto souhlasí s tím rozpočtem, který aktuálně je, no. Který je aktuálně schválený. Jste říkal, že možná budete vedle sebe s TOP 09. Opustil jste TOP 09, abyste mohl vstoupit do jiné strany, jak o tom všichni konec konců mluví, nebo abyste minimálně dal signál, že se k tomu chystáte? Ne, to nespojujte to s členstvím žádné jiné straně. Jsem prostě nestraník, který z té strany vystoupil.
aby oni nebyli zatěžováni mými stanovisky, které jsou velmi jiné, než mají oni, a já abych nebyl spojován s jejich stanovisky, protože s nimi nesouhlasím. Vy už dlouho mluvíte o tom, že pokládáte téměř za jisté, že vznikne nová strana, nová pravicová strana. Z vašich výroků je jasné, že o tom něco víte, jen o tom nechcete moc mluvit. Případně, jestli se toho projektu budete účastnit, baví vás to všechny takhle napínat? Je to nějaká vaše strategie? To není strategie. Není žádným tajemstvím, že je tady silná poptávka po politické síle, která by nabídla kompetentní hospodářskou politiku. Vláda dělá velmi kompetentní zahraniční politiku, spoustu věcí dělá dobře, ano. Její hospodářská politika je nesrozumitelná. Já jsem hrozně rád, že Míra je takový ten člověk, který je schopný tě zároveň v jedné větě pochválit a urazit. Jo, že ano, tahle vláda dělá dobrý věci, zahraniční politika je jedna z nich, tam to tak nějak jako končí a jdeme dál. A mě tam jako bývalého ministra financí a člověka, který se celý život věnoval veřejným rozpočtům, tak mě tam zejména trápí ta finanční nerovnováha. Jako můžete být pravičák, můžete být levičák, ale v obou dvou případech musíte mít vytknuto před závorku finanční rovnováhu. Nemůžete být, a když se vám stane, že jste ve výdajích velký levičák a pravičák na příjmech, no tak se vám to takhle rozjede a je tam ten strukturální problém přes 200 miliard, se kterým si ta vláda bohužel neumí poradit. I když máme relativně normální ekonomické časy, nemáme nezaměstnanost, nemáme krizi. V takových časech si podle mého názoru nemůžeme dovolit půjčovat 250 milionů ročně na svůj. Já se k tomu hospodaření určitě ještě vrátím několik tak, otázek. Tak si myslím, že tohle, to je samozřejmě jenom kousek té hospodářské politiky, je pro mě velmi důležitý. Takže po takové straně tady je poptávka a pokud je někde poptávka, no tak možná někdo přijde s nabídkou, já to pokládám téměř zajisté, že o tom spousta lidí přemýšlí, že si o tom povídají, já také. To je prostě pravda, ale promiňte, spekulovat o tom veřejně nebudu. Ale je to tady tak, že ještě není... Hele, já zkusím říct svoje pocity, jo. Myslím si, že spousta lidí je opravdu hodně zklamaná z naší aktuální vlády a věřím tomu, že kdyby buď Míra, anebo někdo jiný ohlásil novou pravicovou stranu, tak by spousta lidí se prostě rozhodla volit jako je. A teďko je otázka, jaká spousta by to byla. Jestli by to bylo jako 2%, nebo by to bylo jako 10% třeba. A zajímavý na tom je ještě jedna věc, a to je, že za tu pravicovou stranu se aktuálně hodně považují Motoristi a Svobodní. A já mám pocit, že by se tam mohlo stát právě i to, že by najednou teďko začaly ty, řekněme, dvě pravicové alternativy bojovat hodně mezi sebou. A je otázka, jestli by jim to ublížilo nebo ne. Jo. Jakákoliv alternativa proti Babišovi, ano, přesně tak, no. Kalousek je ale stejný jako Babiš, jedna půlka ho nesnáší a druhá miluje, takže počítej s tím, že jeho spektrum voličů je stejně omezený jako u Andreje. Jo, a tohleto já vnímám úplně stejně, jako naprosto chápu, že každý má v tomhle jako trochu jiný názor. Já jsem třeba donedávna byl jako těžký milovník Míry a pak jsem zjistil, že taky teda to jako není žádný dokonalý člověk. Na druhou stranu, v té situaci, v jaký máme aktuálně rozpočet, tak bych radši jako věřil jemu, než komukoliv jinému. Jo, v takový moment. Ale samozřejmě uvidíme, jak potom rozhodnou lidi. Konkrétního nic na stole, název nějaké strany, kdo bude lídr, nebo nějaké takové věci už třeba aspoň v hlavě máte. Co ode mě chcete slyšet? I kdybych o tom něco věděl, tak vám to neřeknu. Tak se zeptám trošku jinak. Kolegyně mluvila s bývalým poslancem, podnikatelem a neúspěšným prezidentským kandidátem panem Březinou, který potvrdil, že se spolu i vy dva o založení nové strany bavíte. Můžete to tedy potvrdit? Já se o tom bavím se spoustou lidí. Pan Březina je jedním z nich. A jak... Už jsem pochopila, že asi mezi hlavní program té strany... To opravdu, jestli se mě chcete zeptat, jestli s panem Březinou teď zakládáme stranu, tak ne, my se o tom... Pan Březina je jedním z lidí, se kterými se bavím o tom,
jestli by mělo smysl nebo nemělo smysl tady takovou politickou sílu nabídnout. To vám mohu potvrdit. Takových lidí bych vám se mohl přivést asi 30. Protože si o tom prostě povídáme, oni si o tom povídají spolu beze mě. Prostě. O tom se mluví. Protože ta poptávka tady je, když tady ta poptávka je, no tak logicky se přemýšlí o nabídce, jestli by měla smysl. A samozřejmě, že při těch diskuzích, že by to smysl mělo, tak já se pokládám za velmi odpovědného člověka, tak jak musíte klást otázku, jestli byste přitom nenadělala víc škody než užitku. To jsem se chtěla zeptat. Vy jste odcházel ze sněmovny, aby mohla vzniknout koalice spolu. Teď, kdyby vznikla nějaká ta nová strana, o které se bavíme, tak to pravicové liberální spektrum bude ještě víc rozdrobené, což může nahrát Andrej Babišovi. Tohle asi berete nějak v úvahu? Koalice spolu opustila některá... Tohle je pravda. Já zkusím k tomu dát jenom názor. Jo. Já si myslím, že by bylo opět dobrý se bavit o realitě. A to je to, že realita je taková, že Andrej Babiš bude příští rozkládat vládu. Tak to prostě je. A já bych se naprosto upřímně začal velice orientovat na to, že prostě budeme v opozici a teďko chceme být jako silná opozice a ne prostě jedna z 50 opozičních stran. Jo? Já samozřejmě chápu, že z nějakého politologického hlediska je to kravina, protože ty jako strana chceš primárně vládnout, pochopitelně, a prosazovat svůj program. Nicméně v té situaci, v jaký aktuálně ta politika je, tak mám fakt pocit, že to není úplně možný. Jo. Takhle bych to vzal právě. Ahoj Tome. Je to zkušený ministr financí, udělal pár chyb a právě proto je to dobrá volba. Protože ví, co znovu nadělat a co jo. Jo. Já, hele, takhle. Vnímám míru úplně stejně v tomhle případě. Jo. Myslím si, že jestli něčemu fakt rozumí, tak je to právě jako rozpočtová politika. Jo, akorát je otázka, kde by si vzal na triko to, že by šel s mírou do strany právě kvůli tomu, jak je veřejností vnímaný. Jo. Témata, která já pokládám za důležitá. Já ji to nemohu vyčítat, ale ta témata teď nikdo neobsluhuje. To znamená, je otázkou, jestli by je někdo neměl obsluhovat. To je sněmovně. Ta témata, tím myslíte konkrétně... Tím myslím tu hospodářskou politiku. Ano. A to by byl hlavní program té strany? Byla by tam tohle já nevím, prostě ten hlavní... Já žádnou stranu vám tady teď nepředstavuju, tudíž vám nebudu představovat. Máte asi v hlavě, co by ta strana měla prosazovat, co se týče té hospodářské politiky? Jako volič, kterému tady prostě taková nabídka chybí, ano. Ale určitě jako tady nesedím teď proto, abych vám představoval nějaký program nějaké nové strany, která ještě neexistuje. Jestli kdo tu stranu založí a já u toho nemusím ani být, no tak vám ten program představí. Tak teď nemůžete chtít ode mě, omlouvám se vašim posluchačům, ale prostě to je spekulativní debata, já spekulace nevedu. Takže je možné, že se toho třeba účastnit nebudete? Jistě. Myslíte si, že by musela ta strana říct lidem rovnou před volbami, že jim zvýší daně? Já se potom těším na tu reakci od Jakova na YouTube. Zakládá Miroslav Kalousek novou stranu, otazník. A teďko, ne. Je Česká republika v takové situaci? Já nevím, kdo, pokud někdo předstoupí, no tak prostě máte dvě možnosti. Ta situace je taková, že máte dvě možnosti a tady si prostě musíme položit otázku, jaký ten stát chceme. Buď chceme méně státu, méně nároků, více osobní odpovědnosti ve veřejných službách, méně dotací, a pak se nemusí zvyšovat daně. Prostě ty výdaje budou nižší. A zaplatíme za to tím, že něco, co jsme zvyklí konzumovat bezplatně, no tak nebude. To je varianta, kterou bych prosazoval já, kterou bych si jako volič přál. Nebo může předstoupit někdo jiný a řekne ne, prostě my naopak chceme posilovat roli státu a posilovat ty nároky a posilovat dotace a proto musíme zvednout daně. Obě dvě cesty jsou legitimní. Záleží na tom, která se vám líbí, která ne. Ale prostě nemůžete mít spoustu nároků, spoustu dotací, žádnou odpovědnost ve veřejných službách, žádnou spoluúčast ve veřejných službách a vedle toho vůči těmto nárokům relativně nízké daně. Tam prostě je ten problém. Já platí samozřejmě, že státní rozpočet je něco jiného než rodinný rozpočet. Ale tohle přirovnání myslím si, že sedí a že se dá použít. My jsme jako země v situaci rodiny, která veškeré své pravidelné příjmy
vydává za nájem svého bydlení. Služby, energie a nájem. Jo, jo, jo. A na všechno ostatní. Na jídlo, na ošacení, na cestování, na volný čas si musí půjčovat. No jak dlouho to může vydržet? To nejde. Ta rodina má jenom dvě možnosti. Buď se přestěhuje do levnějšího bytu, anebo si zajistí vyšší příjmy. Jak se rozhodne, to je její věc. A zrovna tak tahle společnost se musí rozhodnout, jaký chce ten stát. Já bych si ho tam přál méně, s menšími výdaji a ty daně, které platíme, by na to stačily. Někdo jiný si ho tam přeje více, no tak pak musí zvednout daně. A vláda podle vás na tohle rezignovala, protože... Stává se za mě pravičák, kdy se mi začíná víc líbit ten formát toho štíhlejšího státu. Tady si ví, co? Jako takhle, já si myslím, že ta správná cesta je někde mezi. Jo, že spousta lidí by asi chtěla jako plně sociální stát, který těch v úvozovkách zaplatí úplně všechno. A pak tu jsou samozřejmě lidi, jako je třeba ANKAP scéna, která by chtěla jako úplně odstranit stát jako takovej. A myslím se, že by to opravdu mělo být přesně jako někde na tom středu jako takovým, kde je otázkou, co by se všechno mělo jako zprivatizovat, co by se všechno mělo jako uvolnit a kde by teda měla být ta jako správná míra. Míra, haha, toho, kde to ještě je v pohodě a není, no. Ale, hele, zase jo, je to fakt děsivý. Prostě musel přijít Míra Kalousek, aby dokázal ve třech větách vysvětlit, jak by měla fungovat pravicová politika a jak by měla fungovat levicová politika. Prostě do hajzlu. Neuvěřitelný. Já si nemyslím, že jsou problém vysoké daně, ale spíš to, co s těma prachama dělají. Jo, souhlasím. Já jsem to říkal mnohokrát, že kdykoliv řekne, nejsou peníze, tak je to naprostá lež. Peněz je spousta, v Evropské unii je peněz spousta, my akorát neumíme efektivně s nima pracovat a nejsme schopni je efektivně použít. Kdybychom ty prachy využívali efektivně, tak máme dneska dostavený dálnice úplně všude. Máme pravděpodobně ještě jako mnoho rezerv na různý jiný projekty, ať už to je třeba obnova krajiny, nebo právě třeba příprava na povodně a tak dále. A zároveň bychom třeba mohli konečně začít pořádně zbrojit a ne se snažit jako splnit ty ubohý 2%. Jo. Takže všechny tyhle věci by pravděpodobně dokázaly fungovat a tohle to samozřejmě jako není chyba důchodců, nebo není to prostě chyba, já nevím, mladých lidí, tohle to je prostě chyba lidí, kteří s těma penězma nakládají. Ach jo. Šla do těch voleb s tím, že konsoliduje veřejné finance, nedělá to podle vás? Vláda na to bohužel v podstatě rezignovala. Ona schválila konsolidační balíček, prosadila zaplať pámpu za něj. Kdyby ho neschválila, tak ta situace by byla mnohem horší. Ale ten konsolidační balíček stačil jenom na to, aby vykompenzovala výdaje, která sama... Jenomže to neudělá nikdo, protože to není populární. No a to je právě ono. Jo, Míra byl jeden z těch politiků, který prostě řekli, mě to kámo vůbec nezajímá, uděláme tohle. Jo, a on právě díky tomu, že dokázal během krize jako škrtat, tak jsme to přežili. Jo, a teďko, neříkám, že to udělal jako perfektně, na to nejsem odborník, to nechám potom na rozboru jako někoho jiného, ale tohle je přesně jako jedna z těch věcí, která mě daleko jako víc vyhovuje, i když je možný, že ultimátně Míra může vlastně za ten vzestup Babiše. Protože po Mírovi tak přišel právě Andrej Babiš s takovou tou více sociální, jako víc rozdavačnou politikou. Každému vyhovuje něco jiného. Holtno. Proč třeba v Polsku koupím levnější potraviny a kvalitnější než u nás? Hele, tohle je úplně jiný téma, než teďko řešíme. A kdybych to jako chtěl shrnout, tak si myslím, že za to může spousta jako faktorů. Počínaje nějakým českým zákazníkem a končí třeba tím, že Agrofert má u nás tak veliký vliv, jako má. Jo. Jakože viděl jsem poměrně mnoho reportáží s lidma z oboru a skoro všichni se shodli na tom, že za prvý, my jsme specifický trh, to je taková ta typická výmluva, a potom druhý problém je v tom, že tu není konkurence. Jo. Což teda mimochodem je případ spousty různých oborů u nás. No. Zvedla. Ona od okamžiku, kdy nastoupila, tak výrazně zvýšila některé výdaje i mandatorní. Tím konsolidačním balíčkem je vykompenzovala, dá se říct, uklidila po sobě.
Ale ten strukturální problém zhruba přes 2% hrubého domácího produktu, který zdědil a po té vládě předcházející, no tak ten tam zůstává. A zůstává tam i v příštím roce. I Národní rozpočtová rada říká, že deficit příštího roku bude mít zhruba stejný strukturální deficit příštího roku bude zhruba stejný jako letos. To znamená, tam není žádné fiskální úsilí té vlády ho snížit. Ona prostě ten problém zakonzervovala a neřeší ho. Není to horší, zaplať pánbu. Umím si představit vlády, které by to zhoršovaly. To jako tahle vláda nedělá. Ale to, co slibovali, že tenhle problém vyřeší, tak ho nevyřešili. Na druhou stranu vláda už je tak dost nepopulární. Nemyslíte si, že kdyby dělala nějaké další škrty, že by to tu situaci ještě horšilo? Třeba jako ministr financí jste určitě škrtal víc, ale potom jste byl také dost neoblíbený u voličů. To není otázka škrtů. To je otázka skutečně systémových změn. Jestliže jste v té situaci, že všechny vaše příjmy jsou dopředu určeny ze zákona nebo z pracovních smluv, no tak prostě musíte změnit ty zákony. Musíte tam udělat ty systémové změny. Abych tu vládu pochválil, teď zrovna bojuje ve sněmovně prostě o jednu... Toto je úplně přesně to, co se mělo udělat na začátku. Tady prostě všichni řešíme, ježiši, digitalizace, ono to nešlo, protože ona je legislativa, která to musela spustit po celé republice 1.7. Jinak dotace, jděte do prdele, sedíte na typně zákonů, tak je prostě změňte. Ježiši Kriste, kámo. Proč všechny tyhle ty věci musí říkat Míra? Proč? Systémovou změnu, asi bych si tomu netrouf říct reforma, ale jsou to nezbytné parametrické změny v důchodovém systému, aby se přibrzdila ta cesta k tomu velkému problému, který nás čeká, až silné ročníky začnou odcházet do penze. To tam držím palce, tam pevně doufám, že to prosadí, je to nezbytné, ale vidíte, nedá se to udělat jinak než změnou zákona. Ne, takže si sednete a děláte jednoduché škrty. Vy jste také kritizovali. Já souhlasím s tím, že to, co se stalo s důchodama, tak není žádná reforma, ale je to jenom, taková malá evoluce, bych řekl. Něco takového. Je to tak, Je to na huby pěkně. Ale aspoň něco. Jo, takhle, tam je spíš otázkou toho, jestli třeba máme chválit vládu za to a Jurečku za to, že udělali aspoň s těma důchodama něco. Jo, jestli tohle má být jako dobře, anebo jsme měli opravdu chtít jako reformu, jakože reformu, jo, a ne prostě tady to odsouvání problému, který potom dopadne tak, jak Řekové prostě, jo, který doslova kvůli té velice štědrý sociální politice prostě zkrachovali. Jo, kompletně. A dopadne to potom tak, že my budeme tu reformu muset udělat stejně a bude to výrazně horší. Jo, takže je daleko lepší udělat tečko. A to prosím vás, jako není jako tady hejt na důchodce, nebo já nevím, na cokoliv jiného. Já jsem naprosto za to, aby lidi jako dokázali důstojně fungovat i ve stáří, ale přijde mi, že to lze fakt jenom v případě, že máme nějaký systém, který není letadlo. Jo, a aktuální důchodový systém je prostě opravdu z velké části letadlo. Kritizoval, že vláda vyčerpala většinu té rozpočtové rezervy, že ty peníze, řekl jste, že ty peníze byly rozdány ministrům, kteří řvali, že mají málo. Měl by být ministr financí Zbyněk Stanjura tvrdší ve vyjednávání s ministry? Vnímáte ho v tomhle jako slabého ministra financí? To já si netroufám říct, protože nevidím tu atmosféru na vládě. Ministr financí má jenom jeden hlas z těch 18. Takže když tam zůstane osamocen, tak má smůlu. Já když jsem jako Kerberos hlídal tu vládní rozpočtovou rezervu a zhruba tak do listopadu jsem nechtěl, aby na ní někdo šahnul, tak jsem měl oporu svého premiéra a několika dalších ministrů, takže se mi to povedlo uhájit. Každému ministrovi financí útočej na tu rezervu. Protože jsem měl v té vládě oporu,
tak se mi to podařilo uhájit. Pokud pan ministr Stegra takovou oporu nemá, no tak prostě mu nelze vyčítat, že to neuhájí. Otázka je, jestli si to nechá nebo nenechá líbit, ale prostě není to jeho vina. Když se mu to rozeberou a jich víc, no tak mu to rozebere. Už jsme se dotkli té situace na vládě. Vy jste kvůli těm aktuálním posledním událostem zkritizoval premiéra Petra Fialu k odvolání Ivana Bartoše. Jste řekl, že takhle nejednají muži. Proč to podle vás Petr Fiala udělal tímto způsobem, který vy to označujete za ponižující? Vidíte opravdu, tam nějaký smysl? To opravdu nevím a nedokážu to pochopit. Já ctím právo premiéra odvolat jakéhokoliv ministra, který prostě si to v jeho očích zaslouží, protože on je odpovědný za chod té vlády. Je možné, že to já ten problém neznám tak věcně, abych mohl autoritativně tvrdit, že to bylo tak nebo onak, ale prostě ten premiér má na to právo, možná to měl udělat i dřív, prostě to proti tomu se nedá protestovat. Ale musí to mít nějakou formu, zvlášť když se jedná o koaličního partnera. Prostě tohle je pro mě nepřijatelná forma, je to ponižující forma a nechápu, proč byla zvolena. Jestli mám s tím člověkem na ten den naplánovány dvě schůzky, tak prostě mu to řeknu na těch schůzkách a zkusím si s ním o tom nějak promluvit. Řeknu mu to do očí. Prostě mezi dvěma schůzkami mu... No nejpitomnější na tom je to, že my to teďka nevíme, kdo z nich dvou lhal v tomhle. Takže můžeme akorát spekulovat nad tím a prostě ta forma toho vyhození je špatná, ale evidentně Ivan se vymyslel i něco z té první schůzky, která byla během toho dne. No. Je to prostě bordel. Mu to zatelefonovat je pro mě naprosto nepřijatelné, ponižující a... Připomíná vám to možná styl Andreje Babiše? Trochu, no. Já nevím. Jak odvolával ministry. Dobře, ale to odvolával aspoň svoje. Tohle byl koaliční partner. Prostě ta forma, proti obsahu nemám nic, ten obsah je v pořádku. Ta forma je pro mě naprosto nepřijatelná. Myslíte si, že byl Petr Fiala pod tlakem z ODS, protože o tom tak mluvili Piráti a porušil podle vás Petr Fiala ten slib, že vrátí do politiky slušnost tímhle krokem? Já si netroufnu říct, pod jakým byl tlakem, jestli to bylo jeho rozhodnutí, to se musíte zeptat jeho, to prostě já o tom odmítám spekulovat, že tenhle krok pokládám za neslušný a nepřijatelný svojí formou, nikoliv tím obsahem. Ten naopak, prostě říkám, to je právo premiéra, tam bych si nikdy nedovolil ho kritizovat za to, že to udělal. Ale prostě nedokážu pochopit ten způsob, jakým to udělal. Možná se marketéři pana premiéra snaží, aby vypadal jako silný lídr. Vypadá tak teď podle vás? Víte, celý... Já k tomuhle jenom se vyjádřím. Já si myslím, že Petr Fiala vypadá teď určitě silnějc, než vypadal třeba před třema měsícema. Ale já mám osobně pocit, že se stala jedna věc a já jsem o tom nestihnul promluvit a tak to řeknu teďko. Přijde mi, že někdo Petrovi Fialovi řekl, že má začít dávat najevo emoce a je pravda, že v těch posledních dvou rozhovorech je to výrazně lepší a snesitelnější rétor. Jo, kdyby takhle dokázal Petr Fiala vystupovat od začátku svého vládnutí, tak podle mě by to lidi brali daleko lépe a neměla by vláda takový preference, takový, jaký má teď. Jo. Tím neříkám, že to je schopnější jako politik, ale bavíme se čistě o tom, jak působí. Jo. Vypadá, že byl s Bartošem v pohodě a pak to někdo dupnul, ať ho vyhodí. Jasně, to chápu. Tohle to je jako druhá věc, kterou se nemůžeme uvěřit. Já jsem celou tu spekulaci o tom, že Bartoš nakonec nevyhodil Fiala, ale vlastně ICT mafie v čele se Zajíčkem jako řešil. Mám na to celý video na YouTube a vracet se k tomu nechci, protože my se to prostě nemáme jak uvěřit tohle. Jo, můžeme akorát spekulovat. Je pravda, že kdyby Petr Fiala vyhodil Bartoše normálně a vyjádřil se k tomu jako takový ten přesně silný lídr, byla by ta situace úplně někde jinde. Nahrává to zase opozice z velké části. Ten den byl strašně nešťastný. U mě je známo, že když jsem byl v aktivní politice, že jsem se nevyhýbal zápasům. Ale v těch zápasech má vždycky někdo zvítězit.
No jasně. A ten den byl takový, že byli všude samý poražení a nikdy žádný vítěz. Premiér udělal krok, jehož forma určitě pohoršila a podráždila spousta lidí, zvlášť příznivce Pirátů. To pochopím. Všechny tři. No a potom ta tiskovka Pirátů, to je také mimo jakoukoliv kritiku, to byl velký smutek. Tam prostě všichni, podle mého názoru, ten den všichni prohráli. A úplně zbytečně. Dalo se to vykomunikovat jiným způsobem. To jsem se chtěla zeptat, jak na vás Piráti působili při té tiskové konferenci, kde mluvili o tom, že jsou v ODS KMO3. Myslíte si, že se třeba... Jako začít tohle říkat po třech letech, když jsem s nimi ve vládě a držel jsem basu, to je těžké. Hloupý. Navíc to jsou velmi silná slova. I kdyby na nich něco bylo, jako nemůžete vyloučit, že na tom něco je, jo. Tak v takovém případě musíte dát na stůl tvrdá fakta. Já ještě k tomu řeknu, kdyby opravdu Piráti s tím chtěli něco udělat, tak to řeknou třeba po roce vládnutí a řeknou, hele, sorry, ODSka je plná kmotrů, my s těma dál vládnout nemůžeme a šle by do opozice. Jo, a najednou, umíte si představit, jaký strašný virvál by to bylo a jak by to dokázalo Piráty zvednout prostě na neuvěřitelný, jako na neuvěřitelný preference? Jo, protože takhle se chová člověk, který má charakter, že jo? Jo, že tak teda dobře, buď to budeš prostě jako vládnout s těma kmotrama a budu se tě potom do konce tvojí kariéry ptát na to, proč jsi teda s tím neudělal něco dřív a tak dále a tak dále, a nebo budeš držet hubu. No, a nebo to uděláš, ano. Nesmíte argumentovat. Někdy někdo zase ultimátně vyhrál, je Babiš, no. Jo. Jenom způsobem, který argumentuje Andrej Babiš, všichni kradnou. To prostě, to pak zní velmi nevěrohodně. Zvlášť po té tříleté spolupráci. Jste rád, že jsou Piráti pryč z vlády? Víte, že ani moc ne. To bych nečekala od vás. Jistě, já nejsem fanoušek Pirátů, ale já si nemyslím, že ta vláda změní svůj styl vládnutí v tom posledním předvolebním roce, a to, že se rozbila ta jednota té pětikoalice, si nemyslím, že je dobrá zpráva. Ale současně je možné, že prostě premiérovi nic jiného nezbylo, že prostě musel pana Bartoše odvolat. To já nechci kritizovat. To, co si myslím, že je naprosto nepřijatelné, je ta forma, kterou to udělal v politice. Já vím, že všichni řeknou, důležitý je obsah, nikoli forma, ale v politice na té formě někdy velmi záleží. Vy jste řekl, že to oslabí pětikoalici. Myslíte, že je to oslabí i před těmi sněmovními volbami příští rok, že tohle tam může teď hrát nějakou roli, že třeba tenhle krok i nahrál Andrej Babišovi, nebo to směřuje k tomu, že vznikne vláda ANO a ODS? Já si myslím, že Andrej Babiš byl velmi potěšen tím dnem, protože do jaké míry to dokáže zpracovat, nebo do jaké míry se dokáže... To rozhodně byl, víte, jak to poznáte, stačí se podívat na jeho ten Instagram, že jo? Jestli něco má Andrej zvládnutý, tak je to tohleto PR. Jako fakt, ty vole. Jestli, docela mě zajímá, kdo tohle dokázal vymyslet z toho jeho marketingového týmu. Jo. Prostě neuvěřitelný. Neuvěřitelně dobrá práce. Tady, jo. Že ta zbývající čtyřkoalice zpamatovat a za ten rok přesvědčit většinu voličů, že jsou tou správnou alternativou, to je na nich. To já teď, za ten rok se může stát cokoliv. Nicméně, že z toho měla opozice určitě radost. To měla, protože říkám, ten umělecký dojem byl strašlivý a na konci toho dne byly všade samý poražení a nikdy žádný vítěz. No a směřuje se podle vás ke koalici ODS, ANO, jak se o tom mluví? Jak o tom mluvili konec konců i Piráti na té tiskové konferenci? To já si taky netroufnu říct, protože nevím, jak dopadnou ty volby. Ale domnívám se, že pokud by ty volby vyhrál Andrej Babiš tak, že by se bez něj žádná vláda neobešla, tak si myslím, no to že se spekuluje. V těch současných vládních stranách by nejedna měla zájem s ním do té vlády vstoupit. Je to můj názor, můj dojem,
nemusí mít pravdu, ale myslím si to. Děkuji vám za rozhovor. Já děkuji za pozvání, hezký den. Je, tak to byl výborný rozhovor, sakra. To bylo výborný. Takhle, máme pár minut, tak já zkusím jenom říct svoje krátké názory. Mě strašně mrzí to, že z politiky zmizeli, nebudu teďko říkat lidi jako Míra, ale obecně spíš takovej rozum toho, jak má vypadat teda ta ekonomicky levicová, ekonomicky pravicová politika. Jo. Myslím, že Miloš Zeman jednoho dne řekl, že aktuální politika je totální bordel a byla doba, kdy jsme měli, řekněme, všichni jako stejný zájem a akorát se řešilo, jakou cestou jako se k tomu zájmu dojde. Jo. A tohle je teda mně osobně daleko víc jako blízký a přijde mi, že to je výrazně jako přehlednější i pro normálního voliče, který je potom schopný jako pochopit teda, co se vlastně pořádně jako děje. Jo. Od to tak je? Od tebe se přišlo ano? Hele, jasně, ale zase mi přijde strašně jako hloupý házet všechny problémy na Babiše. Jo. Myslím si, že ty problémy tady byly vždycky, akorát jsme je možná jako tolik nevnímali. A pak je samozřejmě ještě velká otázka toho, jestli dneska někdo je schopný s Mírou složit nějakou stranu, která bude mít nějaký relevantní preference. Jo. A pak je ještě otázkou toho, co to je relevantní. Jestli to jako je 5%, nebo třeba by se Kalousek spojil s motoristama. Já nevím prostě, jako jo. To je takový strašně složitý. Jsou tady Svobodní, kde je právě Diviš a Spol, že jo, ale Svobodní mají prostě strašně zase nízký preference a je otázkou toho, jestli Svobodní jsou ta správná cesta, že jo. Protože zase ona jako jedna věc je ekonomická pravicová politika a potom druhá věc je to, že oni třeba chtějí odejít z EU, deregulovat trh a tak, jo. A to už je zase jako naprostej extrém napravo, jo. Je to hrozně složitý, no. Nevím. Nevím, nedokážu se nějak v tomhle rozhodnout a docela mě potom jako zajímají názory od vás starších, jak to vnímáte. No. Jako můj osobní názor je takový, že já jsem vždycky Kalouska vnímal jako člověka na svém místě, který jako věděl, co dělá a byl ochotný dělat i nepopulární věci. A takhle se podle mě i pozná jako síla politika, že ty jsi schopný si prosadit i ty nepopulární věci, protože prostě věříš, že jsou správný. Jo, a buď to tě teda jako lid sežere, nebo ti dá zapravdu, no. Bude to zajímavý, no. Já mám třeba Míru rád, jakožto pravičák, jenom se obávám, aby se nestalo to, co se stalo v roce 2008, kdy se škrtal tolik tu ekonomiku a výdaje, že nám to stoplo průmysl na x let a byla recese. Jak jsem říkal. K tomuhle nemám co bych jako dodal, no. Ok, bylo to skvělý.